Dobrý den, nebo asi spíš pozdější odpoledne přeji všem. Omlouvám se, trošku jsme se technicky zasekli. Já jsem Julita Pešlová a dneska budu mít přednášku nebo prezentaci o ženách alchymistkách. Mohu se nejdřív zeptat, je tady někdo, kdo ví o nějakých ženách alchymistkách nebo se o to zajímal? Nikdo? Aha, tak jo. Tak alespoň budu jediná. Já se nezajímám jenom o alchymii, protože jsem průvodce a dělám pro skupiny od cestovních kanceláří procházky takové ty klasické. Samozřejmě já do toho nacpu vždy něco netradičnějšího a pak mám své vlastní takové ty mystické, alchymistické, magické, ale taky dělám jako ženské kruhy a průvodkyni žen a samozřejmě mám i takové procházky, které se těch témat týkají. A samozřejmě, jelikož ty alchymistické procházky dělám už dlouhá léta, tak mě právě napadlo, že bych mohla udělat přednášku o ženách alchymistkách, protože o nich se toho málo ví, navzdory tomu, že těch alchymistek teda bylo hodně. Jako není to tak, že byla jedna, dvě za celou tu dobu historie alchymie. Na druhé straně taky je to trošku záležitost spíš toho novověku, protože ve starověku se k těm ženám chovali jako mnohem otevřeněji a mohli se nejenom, že účastňovat těch alchymistických procesů, neříkám pokusů, protože o pokusy vůbec nešlo, pak ještě do takového středověku to taky šlo a až pak, jak říkám, když přišel novověk, tak ty ženy tak trošku jako, no trošku, tak je dost vytlačili. A navíc ještě tam jde o jednu věc, že alchymie vůbec není to, co si většina lidí o ní myslí. Tady u nás udělalo velikou šarapatu, udělal film, jehož hlavního představitele doslova zbožňuji, mám ho hrozně ráda. Asi víte, o kterém filmu mluvím, je to dvojfilm vlastně Císařův pekař a Pekařův císař. A ten podal vlastně tu alchymii přesně tak, jak alchymie není a nikdy nebyla. Alchymie není nějaký šarlatánský počin, kde někdo kutá a stále hledá nějaký kámen mudrců, který v podstatě není vůbec žádný kámen, ale o tom teď to by bylo na strašně dlouho. O alchymii se dá přednášet ne celé hodiny, ale celé dny. A k tomu se dostaneme, co vlastně patřilo spíš k těm hlavním cílům alchymie, na rozdíl od toho šarlatánského podání. Já vždy říkám i na procházkách, že my se chováme k alchymii jako typický puberťák ke svým rodičům. Jo, protože uvidíte, co všechno vlastně z té alchymie pochází a čeho všeho je alchymie matkou. A kdo z vás má děti v pubertě? Nemá nikdo? A jak se k vám chovají vaši puberťáci? Já děláte, no. A bohužel, já mám klienty, kde prostě ty adolescenti dělají někdy těm rodičům peklo, protože kdo je úplně s prominutím za výraz nejblbější ze všech dospělých, teda výjima toho, že všichni dospělí jsou trošku jakože mentálně retardovaní podle adolescentů a nejvíc retardovaní jsou samozřejmě rodiče, že jo. A já vždy říkám, že my a všechny ty vědy, které povstaly z alchymie, se přesně takhle k té alchymii chováme. Tak, alchymie sama o sobě je rodu ženského. Dobře, i matematika je rodu ženského. A no ne, že by matematiček nebylo dost, ale vždy zůstávali, jako kdyby v úzadí, co se přirozeně netýče úplně alchymie. Oni ve své době, kdy působili, až tak v úzadí nebyli, to se může jenom nám zdát. Takže já jsem se už s tím setkala, že když jsem třeba dělala procházku podobnou, jako je téma dnešní, tak jsem dokonce jednou jsem byla napadena, že co si to vymýšlím, že vždyť přece žádné ženy alchymistky nebyly, tak jsem pána odporučila na strýčka Google, alespoň když už teda si nekoupí žádnou knížku. Proces alchymie sestává z různých stupňů a není v podstatě důležité, o jaký ten proces jde, jo? Co je cílem toho alchymistického procesu, někdy se jí říká transmutace.
A někdy má 7 stupňů, někdy 12, každý to má trošku jinak. A tohle jsou ty základní, čili nigredo, zčernání, albedo zbělání, citrinita, zloutnutí, to je v podstatě zlatá barva, a pak rubedo zčervenání. Mimochodem, ta zlatá barva u klasických alchymistů vypadává. Pokud jste si všimli, já jsem se schválně oblekla do těch barev, ona je tam někdy i zelená. A zlatá barva vypadává, protože pro alchymisty zlatá barva vůbec není nejhlavnější barva. Nejdůležitější barvou alchymistů je červená. To je takový ten... A pak tam je ještě takováto barva. Obratila jsem to na ruby? Jo, to nevadí. Ono to tam tak nevidět. To je asi nejhezčí barva, to je pavý chvost, která vzniká mezi nigredem a albedem. Někteří alchymisté psali, že pokud se objeví ty barvy, tak je ten proces nedokonalý, protože by právě měli dosáhnout tu dokonalou mnohobarevnost. Ale to už jsou takové jako individuální záležitosti, jak říkám, každý alchymista i sám za sebe to měl nějak, a pak to měli nějak ještě alchymisté v určitých jako historických etapách. Tohle je citát od Marie Moidra, k ní se ještě dostaneme, z takového zajímavého roku 1666. Byla to žena alchymistka, dneska bychom ji možná nazvali feministkou, a na 17. století umíte si představit, že jaký to byl pokrokový človíček, když si jako dovolil říct, nevidíte na to? Mám vám to přečíst? Rozum nemá pohlaví, a kdyby byl ženský rozum pěstovaný jako mužský, a kdyby bylo na jeho rozvoj vynaloženo stejné množství času a peněz, byl by mužskému rozumu rovný. Připomínám, jde o rok 1666. Jak už jsem říkala, náš pohled na alchymii nejenom, že je zkreslený, je takový až zabarvený do černa, jo? Nebo je úplně, jak se lidově říká, mimo. Jo? Neměli bychom ji skutečně v žádném případě definovat jako nějaké šarlatánské pokusy o výrobu zlata z různých kovů, často třeba z olova, ale taky z nějakých jiných materiálů. Ve skutečnosti tomu pravému alchymistovi šlo o hledání a nalezení co nejvyšší možné míry jako moudrosti. Jim šlo prostě o sebe zdokonalování, proto je ta červená barva vlastně na vrcholu, protože červená barva je barva života, krve a podobných atributů. My si představujeme na základě toho, co kolem sebe slyšíme, co vidíme ve filmech a čteme ve špatných románech, jako že ta alchymie, ta je představována nějakým takzvaným protochemikem, to znamená nějakým předchůdcem chemiku, který sedí v té začouzené laboratoři a tam se strašně snaží z toho olova nebo za pomoci ortuti jako vytvořit zlato, a pak je mírně přiotráven nebo má halucinace, takže ani marihuanu nepotřebuje nebo nějaké jiné drogy, což samozřejmě být otráven ortutí zase je možná trošku ještě horší. K té ortuti se ale ještě dostaneme, ale otázka zní, kdyby to takhle skutečně bylo, proč by se alchymii zabývali, o alchymii psali, byli zastánci alchymie anebo donátory alchymie, proč by byli králové, císařové, královny, cisárovny, proč se jí zabývali matematici, astrologové, astronomové, filozofové, kdyby to bylo tak, jak to vidíme my dneska. To je otázka, kterou bychom si měli položit, když se začneme stavět k té alchymii takovým tím ponižujícím způsobem, jak to bohužel dnes děláme. Jedna z věcí, které taky často říkám, že náš pohled na alchymii je asi jako ten, to je taková disneyovská animovaná pohádka, kde ten strejček se koupe v těch penězích, jak se jmenoval. Stříček skrblík, a když on se dívá, tak vždy má v těch očích ty dolary. Pamatujete si tam? My se takhle díváme na alchymii, že my zatím vidíme skutečně jenom tu šarlatánskou snahu získat nějaké hrudy zlata, případně někoho jako podvést, že jsme vyrobili zlato, a přitom je to jenom možno nějakým levným zlatem potažený nějaký jiný kov.
No a tady jsem uvedla několik z takových z mého pohledu stěžejných spíš cílů alchymie a to někdy vypadá jako třeba z u bylinkářek, ale ono to byly ty procesy alchymistické, to znamená extrahovat léčivé, hojivé a účinné látky z rostlin, ale někdy i z kovů, ale teď nemluvíme o zlatě, anebo z jiných přírodních materiálů. Získání tekutého zlata, ale pozor, ne za účelem obchodování, k tomu se taky ještě dostaneme, protože to tekuté zlato bylo užíváno jako léčivý elixír a měl propůjčovat odolnost, obranný schopnost vůči všem chorobám. Pak dále příprava elixíru života. O elixír života třeba se skoro výlučně zajímali čínští a indičtí alchymisté. A kdybyste chtěli vědět, co jsou takové jako vedlejší produkty třeba čínské alchymie, ke kterým dospěli tak jako, že by the way, u těch alchymistických pokusů při snahách vyrobit elixir života, tak pušný prach, barvy na hedvábí, porcelán a podobné užitečné věci. Taky evropský porcelán, nakonec recept odhalili dva alchymisté v Míšni. Nebýt alchymistu nemáme míšenský porcelán a nemáme vůbec žádný evropský porcelán, protože v Číně to podléhalo přísnému zákazu vůbec někomu dávat ty recepty a za to byly tak příšerné tresty, že si to žádný Číňan jako nedovolil. Proto Evropané museli najít jako svůj vlastní recept a právě i ten evropský porcelán vlastně, jak jsem říkala, byl objeven alchymisty. Nebyly to jako zaměřením vysloveně, že by byli v Číně a tam by sledoval, to vlastně ani nikomu neumožňovali, aby sledoval ten proces, jak se to vyvíjí. No a pak ten elixír života měl dosáhnout oblazení organismu, prodloužení života, to znamená vlastně věčný život v mladistvém vzhledu a v mladistvém pocitu ze svého těla. A jenomže farmacie, medicína třeba dneska se velice zvysoka dívá na alchymii, ale právě tohle jsou děti alchymie, farmaceutický průmysl, chemie, metalurgie jako zpracování kovů, sklářství, to už ve starém Egyptě třeba o výrobu skla vlastně pečovali alchymisté, akorát ve starém Egyptě se alchymie pěstovala většinou v chrámech těma kněžími, nebylo to nějaké jako profánní zaměstnání. Už, jak jsem říkala, taky evropský porcelán, barvení, produkce volných látek, to taky pochází už z Egypta, protože samozřejmě oni potřebovali kvanta esenciálních olejů na balzamování, třeba nejenom na okrášlování, a samozřejmě kosmetických přípravků, že jo. A já vždy kladu takovou otázku, když se my tak pohrdlivě díváme na alchymii a říkáme, že tak oni chtěli nějaký elixír života. A co takhle anti-aging průmysl, který je jeden z nejvíc výdělečných? Co takto krémy a různé přípravky na pleť se zlatem? Co stříbrná voda? Jo? A říká se, že chtěli alchymisté vyrobit takzvaného homunkula, umělou bytost. Pozor, golem nemohl být homunkulem, protože homunkulové byly poměrně malé bytůstky, ne tak veliké. No a když už jsme teda u těch umělých bytostí, dneska máme všechno robotizováno a nejenom to, umělé oplodnění je co? Jo? Takže kdybychom vyjmenovávali všechny tyhle dnešní moderní činnosti, které se tváří, že nemají s tou svojou matičkou vůbec nic společného, tak v podstatě usilují úplně o to též, jako žádný rozdíl. Je tam rozdíl. Alchymisté se snažili dospět k těmto výsledkům přírodním způsobem. Dnešní věda a chemie to dělá velice nepřírodním způsobem, jako chemickým. Alchymie i samotný název pochází z Egypta, alespoň teda podle názoru většiny jako odborníků, ale jak už jsem říkala, třeba alchymie se provozovala v Indii, v Číně a v dalších krajinách. Takovým
tak matkou měst chemie, alebo městem chemie byla Alexandrie. Jo, to bylo město učenců, vědců, matematiků, filozofiu, město, kde byla ta světoznámá knihovna. Takže odsud pocházelo taky dost velké množství alchymistů. A jelikož to bylo takové město, které respektovalo různá náboženství, různé víry, tak oni s tím neměli problém, pak až fanatičtí křesťané s tím měli problém víc, než oni. Oni je mimochodem jako vzali do své náruče a pak na to doplatili. A tam žilo mnoho gnostiků. A gnóze vlastně, kdybyste si ji přečetli, tak mnoho věcí v gnózi téměř odpovídá takovým těm alchymistickým zásadám. Ono se říká, že alchymie byla pěstována i u Židů, odsud se pak údajně dostala o Egypta a pak zase vlastně nazpátek, o tom ještě budeme mluvit. Rannému křesťanství, pokud si přečtete Nový zákon, nevím, jestli to někdo z vás četl, tak tam dominovaly nejdřív ženy a pak se tam úplně ztratí, z ničeho nic, jo, zmizí. Na začátku se tam furt jedna žena tohle, druhá tamto, třetí ono a pak se ztratí. Jo, pak jsou tam už jenom apoštolové a žádná žena, to asi znáte, tyhle příběhy. A když se na to podíváte, tak skutečně zjistíte, jak silná byla role žen i na počátku toho křesťanství. Tady jsem dala obrázek, kde máme Isis. Ona byla velice populární i v starém Římě, s tím, to je ta s tím malým horem. Pak z Isis vznikaly takzvané černé matky boží, mimochodem černá matka boží, kromě dalších symbolů, které tady teď to je na dlouho rozvádět, tak symbolizovala takzvanou prima materii, to je ta fáze toho nigreda, té černě, ze které pak dochází přes ten pavý chvost k tomu zbělání, což mě přišlo velice zajímavé, protože pak během staletí se z černé matky boží stává bílá matka boží a to vypadá úplně jako ten alchymistický proces, jo, že z té primární hmoty tou transmutací dochází k tomu zčernání a pak další krok toho alchymistického procesu té transmutace je bílá. No a tady máme, asi jste ji poznali, u Máří Magdaleny mě vždy trošku tak jako, vždy mi tam něco tak zablikalo, protože ona velice často je zobrazovaná s lebkou. Ono to symbolicky dle křesťanství má úplně jiný smysl, ale lebka sehrává taky zásadní roli v alchymii, neboť v alchymii nejdřív musíte něco v uvozovkách zabít, proto je někdy ten proces zosobňován dokonce jakože vraždou, ale není to takové, že skutečně někoho zabijete. Jo? Vy vlastně musíte jako umrtvit tu primární hmotu, abyste ji pak mohli pročistit, ten proces je mnohem delší a pak znova oživit. Takže mě zaujalo, že ona v podstatě je zobrazována jako typický alchymista, teda respektive alchymistka. Navíc ještě někteří ji stotožňují s takzvanou Marií Židovkou, to bude me rozebírat pak později, ale většina kostelů a kapliček, které jsou zasvěcení Máří Magdaleně, dělám i takové ty procházky a nejenom v Praze, tak je osmibokých. A osmicípá hvězda podle některých alchymistů stělesňuje ortuť. A ortuť je ženský princip v alchymii. Ortuť je vlastně matka v alchymii. A symbolizuje ten právě tu první etapu toho velkého díla. Takže tady máme propojení i s tou Máří Magdalenou. A teď se k té Máří Magdaleně chci nějak propracovat. To jsme už u takové jako první hypotetické alchymistky. Tři krále si určitě pamatujete, že jo, přichází až po Vánocích 6. ledna každým rokem a přináší sebou dary. A my taky to vnímáme tak, že přišli od někud možná z Perzie anebo z nějaké takové krajiny. A někdy se jim říká tři mágové. Nevím, jestli jste se s tím setkali, třeba v pravoslaví jim říkají tři mágové, nikoli tři králové. A byli vlastně uznávanými vědci a autoritami a byli zahrnuti v takých jako bratrstvích vědění a vědy.
já vlastně, když každý rok vlastně se to opakuje, ten jejich příchod, tak vždy mě napadne, že mi to velice připomíná právě indické alchymisty, protože ty indické alchymisty právě nazývali mági. A ty indičtí mágové alchymisty, jak jsem už říkala, se zabývali skoro výlučně, ale ne úplně, právě tím nalézáním nebo hledaním toho elixíru života, elixíru mládí. A co přinášejí tři králové každý rok malému Ježíškovi? Zlato, kadidlo a mirhu. A teď se na to podíváme. Zlato se kdysi používalo v Alexandrii už ve velice, velice dávných dobách. Vyráběli tam právě elixír z toho čistého zlata a ten měl oživovat buňky, omlazovat, léčit různé nemoci, navracet churavým, starým, sešlým lidem zdraví, jo, takovou tu pevnost, naspátek, jo, tu pružnost mladistvou a dodávalo jim jako kdyby energii. A kdybyste se zeptali nějakého chirurga, medika, tak by vám musel potvrdit, že zlato se velice často v medicíně používá. Akorát se o tom tolik nemluví. Jo, třeba v chirurgii například, protože má regenerační vlastnosti, zlato nerezaví, že jo? Takže v podstatě ta vlastnost toho zlata se používá dneska, jak jsem zmiňovala předtím, stejně jako kdysi. Pak kadidlo se taky používalo na výrobu elixíru života. Dokonce takzvaný elixír života byl v prodeji v takových těch apatikách, anebo víte, prodávali tam nějaké limonády a podobné produkty ještě na přelomu 19. a 20. století, co je přibližně nějakých možná 120-110 let. A pak mirha, která byla jednou ze součástí právě toho balzamovacího oleje, anebo teda prostředku ve starém Egyptě, tak ona měla omlazovat a prodlužovat život. Proč teda prodlužovat život někomu, kdo je mrtvý? Protože se věřilo v mrtvých stání a že vlastně ta mirha vás zachová v takovém stavu, že když dojde k tomu z mrtvých stání, abyste právě byli jako mladí a dokonce i zdraví. Právě mirha stělesňuje ten ženský princip, ten jemnější, a kadidlo mužský. Mirha náleží k živlu země a kadidlo náleží živlu nebe. Mohli bychom říct, že vzduchu spíš. Jinak vůní je kadidlo silnější, což je v pořádku, že jo? A mirha je taková jako jemnější. A teď, když se zeptám, co bylo obsaženo v těch mastech a olejích, které mívala vždy v té alabastrové nádobě Máří Magdalena. Minimálně kadidlo a mirha. Nevíme, jestli tam nebylo zlato, ale ona byla považována za bohatou osobu, takže možná i to. Ona nejenom, že potřela nohy Ježíši, to znáte asi ten příběh, a pak šla vlastně s tou nádobou ho, mohli bychom to tak nadneseně říct, jako nabalzamovat, ale ono se to ale nedalo, jako neposkytlo jenom jemu. On dostal vlastně taky takový ten elixír, už když byl na kříži. To se běžně mimochodem dělalo ve starém Římě, aby ty lidé neměli až takové velké bolesti. A právě ta mast obsahovala kadidlo a mirhu. Takže není to jenom dar, jako kdyby těch tří králů, ale samozřejmě používala to běžně i Máří Magdalena. A jelikož právě byla někdy stotožňována s tou Marií Židovkou, tak já tak koketuji s myšlenkou, jestli i Máří Magdalena nebyla minimálně tak trochu alchymistka, protože musela nějak připravit ty elixíry, ty masti a ty oleje. Můžete si to přečíst, je to o tom tenhle slide, že kdysi ženy byly takové přirozené alchymistky, protože to, že se věnovali domácnosti, znamenalo, že dělali v podstatě téměř stejné úkony, jaké byly cílem alchymie, ale některé z nich byly skutečně alchymistky a dostali se dokonce i do nějakých historických análů a zmiňují se oni i další jako alchymisté a také muži. Nebylo to jenom v Anglii,
V mnohých krajinách Evropy se od ženy neočeká, pozor, i od ženy ve velice vysokém postavení, to se čekalo i od aristokratek, že budou pečovat o celý ten svůj dvůr, o celou svou domácnost, jo, vždy měli takové ty klíče od všeho, od hospodářství, od špajzu a já nevím od čeho, že budou pečovat nejenom o celou rodinu, měli na starosti v podstatě i všechno to služebnictvo. Taky se od nich čekalo, že když domácí pán nebude doma, tak oni budou řídit i celé to hospodářství, jo, a všechny ty jejich majetky budou obhospodarovat. Třeba muži častěji chodili do války v těch dobách, anebo prostě cestovali z nějakých závažnějších důvodů. A také vlastně, že budou pečovat o zdraví všech členů domácnosti a třeba i služebnice, protože v té době lékařská starostlivost samozřejmě nebyla moc dostupná a když už dostupná byla, tak většinou to bylo právě jenom pro ty bohatší lidi, ale nikoli třeba pro to služebnictvo anebo lidi, kteří, já nevím, obráběli pole vlastně těch bohatých lidí. Nevím, jestli jste byli někdy ve městě Šárvár v Maďarsku, tam jsou velice dobré lázně. Já jsem tam několik let chodila každým rokem za sebou jako delegát a nalézla se tam hrad. Šárvár znamená blatný hrad, protože Maďaři v podstatě podobně jako Slované si stavěli hrady uprostřed bažin, protože tam byly dost těžko dostupné. A na ten hrad přichází mladionka dívenka, kterou pak vychovává její snacha. To bylo docela běžné, to není jako nějaká velká výjimka. A právě ta tchýně učí tu mladou dívenku, jak vyrábět různé lektvary, elixíry, léčiva, jak je extrahovat, luhovat, jo, jak třeba vyrábět pomocí alkoholu nějaké výtažky. A to byla Alžběta Báthoryová, ta mladá dívenka. Jo, takže já jsem asi rok a půl předtím, než pak byl ten film slovenský zveřejněn, právě o ní psala velice dlouhý článek a o tom, že to jsou taky, podobně jako se o alchymistech říkají, já se omlouvám za ten výraz nesmysly, tak to samé se týče i Alžběty Báthoryové, jo, protože ona používala často bylinku, která zbarvovala vodu do červena. Navíc byla chudokrevná, takže to je úplně logické, ale jak říkám, a ona, když její manžel umřel, byla snad nejbohatší žena kromě císařovny v celé Habsburské monarchii, takže si umíte představit, že tak bohatá a vysoko postavená žena navzdory tomu prostě byla vedena k tomu, aby dovedla se postarat o své nemocné poddané, jenom abyste měli trošku představu, že být princezna nebo nějaká vysoká šlechtična neznamenalo jenom vymetat bály a kupovat si ustavičně nějaké nové botičky, protože jste je protancovali do rána. Ono to tak jako většinou vůbec nebylo. Možná to nemusela dělat královna, ale nejsem si jistá, jestli královny těch menších království to taky nedělali, ale to nemám jako ověřeno. No a právě tím důvodem, proč to leželo jako na bedrech těch žen, mohlo být, že ty různé činnosti se překrývaly. Protože když vaříte, tak vlastně ten proces je obdobný jako v té alchymii, že jo, bublá to tam, musíte to nasekat, jo, dát to do toho hrnce, musíte vědět, jaký poměr to má mít. A hlavně ženy v té době nemusely být vůbec jako specialistky bylinkářky, ale mnohé z nich skutečně znali vlastnosti bylinek a nejenom ty léčivé a znali, věděli, jak je kombinovat, aby na kterou nemoc pak ta kombinace byla účinná. Například Lady Honor Lysel, to byla vlastně manželka nemanželského syna anglického krále Eduarda IV. Dovedla vyrábět takzvanou Water Imperial, to je vlastně císařskou vodu, kterou ona pak léčila právě to své služebnictvo a vyráběla ho v dosti velké množství, protože za chvíli se proslavila ta imperiální císařská voda v celém anglickém království a byl po ní veliký jako dopyt. To znamená, že asi byla velice dobrá. No a
jak víte, to vaření, destilace, a teď jste museli odvážit ty suroviny velice pečlivě, aby teda ten výsledný produkt i chutnal a nebyl nějak škodlivý. A taky při, u výroby těch léků byly ty samé postupy. A třeba na rozdíl možná od mužů, který do kuchyně páchli možná jenom, když měli velký hlad, protože se většinou jedlo v jídelně a nikoli v kuchyni, tak věděli, že cukr může posloužit jak u přípravy jídla, tak u přípravy různých alchymistických esencí. A podobné postupy se používaly v takzvané jatrochemii. Nemá to nic společného s játry teda, pokud nešlo o léčení jater samozřejmě. Jatrochemie je jedno z odvětví klasické alchymie a to je právě ten obor, který se věnoval léčení, výrobě léku. Jedním z velice zásadních a taky dost takových urputných propagátorů jatrochemie, který jako dost brojil proti té tezi o výrobě zlata, byl Paracelsus. O něm jste určitě slyšeli, takže on se věnoval skoro výlučně právě té jatrochemii, ačkoliv já vím, že když navštívil Bratislavu, tehdy se ještě jmenovala Požoň, tak byl pověstný tím, že je alchymista. A už tehdy lidé, když slyšeli slovo alchymista, tak se si představovali něco úplně jiného jako toho jatrochemika, který se věnuje tomu léčení. Tak po něm požadovali nějaký důkaz, že dovede něco alchymistického podle jejich představ. Takže on spálil růži. Růže je mimochodem jeden z takových stěžejných alchymistických symbolů. A pak z toho popela znova tu růži stvořil. To je takový proces trošku jako když pták Fénix, který je taky velice významným symbolem alchymistickým, spálí sám sebe jednou za 100 let, někdo říká, že za 1000 let, a pak sám pak povstane z toho popela. Takže dovedl i takovéto věci, ale nebyl toho nějakým velkým zastáncem. Dle něj prostě mělo by být jako službou toho alchymistu pro lidstvo, aby se věnoval právě té výrobě léku a léčení, což i většina alchymistek právě dělala. Ne všechny, ale většina. Lady Margaret Hobby, zase Angličanka, vysoce postavená dáma, mimochodem z aristokratických kruhů, tak ona sama si pěstovala bylinky a vyráběla právě různá léčiva, různé léčivé přípravky a aqua vitae, víte, to je ta živá voda, velice známá samozřejmě všude. A to byl vlastně takový koncentrovaný vodní roztok etanolu. Taky s tou aqua vitae byla velice úspěšná, protože to nedovedl vyrobit každý, neboť tam bylo třeba úplně takové ty přesné, víte, ty úplně malinké váhy, aby se to pak nakonec jako povedlo. Lady Grace Mildmay, oni jsou všechny tři přibližně jako stejně ze stejného období, taky připravovala léky a laudánu, možná jste to slyšeli v nějakém starém filmu, nebo jste o tom četli v nějakých románech z toho alžbětinského období. Ono někdy nebylo úplně tak jako neslavně, občas bylo proslavené, protože se destilovalo z opia a z blínu černého. Jestli něco víte o blínu černém a opiu, tak asi si umíte představit, že když se to přehnalo, protože vlastně každý jed může být účinným lékem, jenom závisí od dávkování. Takže když jste to přehnali, tak nevím, jestli jste se stihli vůbec divit. Tak a obě, respektive ty tři dámy, žili v čase takzvané alžbětinské éry, to znamená asi za v době nejslavnější anglické královny Alžběty I, teď je tam Alžběta II, která už vládne déle jako Alžběta I. Takže velice svědomitě si plnili úlohu té alžbětinské manželky, ženy v domácnosti, matky, ale současně překračovali tu hranici, víte, tu mez, za kterou některé ženy nešly, možná protože manžel jako tím nebyl moc nadšen, a praktikovali právě tu jatrochemii, čili lékařství bychom mohli říct, a duchovní alchymii, a pomáhali tím nejenom té své domácnosti, ale vlastně celému tomu svému okolí, proto pak byly ty jejich vodičky a elixíry tak známé.
A když teda máme pochopit skutečně, co to vlastně ta alchymie je, co je to ta starověká, středověká, novověká, vědecká alchymie a taky ta duchovní kultura, tak skutečně bychom měli do toho všeho začlenit i ženy a samozřejmě i ženy alchymistky. Neměli bychom je z toho vynechávat a vůbec to neschledávám jako nějakým feminismem, prostě jenom dát i těm ženám to správné místo. Jak už jsem říkala, ty dámy, které už jsem uvedla, žily v té alžbětinské době. Tohohle člověka předpokládám, že všichni znáte, alespoň ti, co jsou z Prahy. Podepisoval se 007, několik století před Jamesem Bondem, který vlastně byl taky Angličan. John Dee. To je John Dee, který působil i v Čechách a na... No, Rudolf II. Z nějakých záhadných důvodů ním nebyl zrovna nadšen, ačkoliv to byl skutečně vědec. A tady předvádí právě Alžbětě I. nějaký alchymistický kousek. A proč o tom mluvím? Alžběta I. taky se o ní říká, že občas jako právě v téhle věži, která tohle už je samozřejmě ruina, provozovala nějaké alchymistické pokusy. Takže tady už máme královnu alchymie. Tak na tu dobu žila dlouho a dost dlouho vypadala moc dobře. Co my víme? A teď chvilinku se budeme zabývat tím ženským prvkem v alchymii, čili ne přímo ženami, ale souvisí to se ženami. A pokud na to nevidíte, tady je napsáno Patercius Sol a Mater Eius Luna. Protože alchymisté věřili, že všechny kovy, teda tehdy známé kovy, protože jich bylo mnohem méně než je jich dneska, vyrůstají ze rtuti. Ta rtuť byla jako děloha nebo jako mateřské lůno, ze kterého ty kovy měly vyrůstat, jako rostou děti v tom ženském lůně nebo z té ženské dělohy. A u toho, u proměny kovu, pokud teda k ní docházelo, protože samozřejmě se neproměňovali, nebo nebyly jenom snahy ze strany alchymistů proměňovat něco ve zlato, oni se snažili vyrobit různé kovy i z velice praktických důvodů, nikoli jenom proto, aby se někdo obohatil, tak se dva základní vlastně prvky v alchymii byla teplá solární síra, což byl mužský aspekt, jako slunce je mužský aspekt, a studená lunární ženská rtuť. A v alchymii se jim říkalo král a královna. Takže bychom, mimochodem Ježíš je považován, když je už na kříži, za ten kámen moudrosti, anebo kámen mudrců. Takže kdyby to bylo tak, že ta Máří Magdalena skutečně se zabývala těma alchymistickýma činnostma a kdyby to bylo skutečně tak, že oni dva byli pár, tak bychom je z toho alchymistického hlediska mohli považovat za toho krále a královnu, kterých spojením pak jako dochází k tomu jako vrcholnému bodu té alchymistické transmutace. A ještě navíc, určitě jste slyšeli o smaragdové desce, co je v podstatě docela krátký dokument, to není nějaké sáhodlouhé dílo, ale velice vzácné. A ve třetí větě se píše, že slunce je jeho otcem, luna je jeho matkou. Tady vidíte ty dva prvky, slunce a lunu, krále a královnu. A vztahuje se to pravděpodobně v té první fázi, o které jsem mluvila, toho velkého alchymistického díla na tu alchymistickou takzvanou svatbu. A je to sloučení dvou energií, dvou sil mužského a ženského principu, což je úplně ten nejklíčovější jako akt celé té alchymie, té labor, oni tomu říkali, toho alchymistickému laboru bychom mohli říct. A kdybychom to vzali jako nějakou metaforu, kterou alchymisté používali nesmírně často, oni vůbec nepsali svá díla tak, jak třeba já teď mluvím. Oni například, když chtěli popsat alchymistický proces, tak teď si vymyslím, že
Potkal jsem muže, který měl červené botičky, bílý klobouk, černý plášť a žlutý opasek. Víte, popsal vlastně ty čtyři barvy, které jsem uvedla já na začátku. A pak už záviselo od toho, co ten muž třeba dělal, nebo co se kolem něj dělo. Jo? Čili oni všechno jako kdyby zakódovali do takovýchhle příběhů, někdy velice jako až divokých a velice těžce srozumitelných. Oni navzájem tomu rozuměli, ale kdybyste si přečetli možná 1000 alchymistických knih, které jsou psané tímto jazykem, asi byste si mysleli, že rozumíte, o čem tam píšou, ale nerozuměli byste té podstatě. Takže oni metafory užívali velice často a samozřejmě i ty ženy alchymistky, když psali svá díla, tak nejzřídka právě užívali, jak já tomu říkám, kódovací jazyk, jo, takovou tu šifru, která ale není zašifrovaná do nějakých znaků, ale za tím textem se děje něco úplně jiného, než se navenek zdá. No a pokud teda ten ženský prvek, element, ta tichá tekutá rtuť je základem toho velkého alchymistického díla, neboť jak alchymisté říkali, vlastně z ní vyrůstají všechny kovy, z ní se rodí, tak proč by neměla být ta aktivní účast žen na té alchymii taky tak důležitá, jako té ženské rtuti? No asi protože je odsud vystrčili stejně, jako pak z toho nového zákona v nějaké určité fázi. Když se jenom námatkově podíváme, tady máme podobný příklad. Máme čtyři živly, že jo? Čtyři elementy. Máme oheň a vzduch, což jsou mužské elementy, a pak máme zemi a vodu, to jsou ženské elementy. Tady jsou teda všechny zobrazeny jako ženy dokonce. A tady je pokračování té věty z té smaragdové desky. Jo, je tam slunce jeho otec, luna jeho matka, vítr, čili vzduch, ho nesl v břiše a země jeho ošetřovatelkou, čili tam máte spojené všechny čtyři živly, dva mužské a dva ženské. To znamená, že účast toho ženského principu na celém tom procesu je úplně stejná, jo, 50-50, jako ta mužská, jenom se o tom tolik nemluví. Co se týče toho ženského prvku, vybrala jsem ještě jednu věc, to určitě víte, co to je, že jo, to je úl. Takhle vypadaly kdysi úly. Tohle je dokonce úl z pražských ulic, ale jelikož jsem to fotila z dálky mobilem, tak není to úplně jako ostře konturované. Tohle je dokonce rosekruciánský znak. Co se děje v úlu? Tam je jedna komůrka, kde je královna. A co znamená alchymistická svatba? Alchymistická svatba je v podstatě hieros gamos. V té komůrce jednou ročně k čemu dojde? No, k alchymistické svatbě, akorát troudi jsou zabiti, mimochodem stejně jako v alchymistickém procesu na tom začátku musí něco odhnít, zhynout, jo? A pak se tam narodí ty nové včeličky, ale tam se dějou ještě jiné podivuhodné věci. V alchymii sehrává důležitou úlohu takzvaný červený prášek, který, ta červená je na konci, měl mít schopnost proměňovat ty kovy ve zlato. A včely mění prášek ve zlato, protože pyl mění na med, který má zlatou barvu. Takže úl je v podstatě neuvěřitelný jako symbol celého toho alchymistického procesu a hlavní roli v něm se hrává, jako v každém hollywoodském dobrém filmu, královna včela. Teda. Takže tahle. A teď se pojďme vrhnout na ty nejznámější alchymistky, protože ty tři jsem uvedla jenom kvůli tomu, abyste viděli, jak splývají ty role té ženy. Byť to není nějaká selka, že jo, ale fakt jako nějaká vysoce honorovaná dáma. A teď se podíváme na ty nejznámější ženy. Předtím jsem se vám zmínila, že alchymie pravděpodobně pochází z Egypta. Někteří říkají, že vlastně alchymie znamená ta černá zem, což je vždy, to jsou ty naplaveniny černé úrodné půdy, které přináší každý rok Nil. A oni sami nazývali svou zemi jako černá země.
A údajně tenhle kamenný relief, ten už je jako vybarvený tak, jak původně byli v Egyptě, oni původně nevypadali takhle, ale takhle jej našli, tak to je sumerská kněžka, kterou zmiňují v nějakém náhrobném textu před 5000 let, protože to bylo 3000 let před naším letopočtem a měla mít jméno Merich Ptah. Někteří jako popírají její existenci, ale mně se to líbí. No, ale i kdyby ona teda nebyla ta skutečná lékařka, vědkyně, a to znamená i alchymistka, tak stejně je to jenom 1000 let rozdíl, co zase v naší historii není nic tak moc, tak ta už určitě existovala a to byla alchymistka a voňavkářka, protože jsem říkala, že vlastně i vůně vlastně a esenciální oleje patřily kdysi do těch kompetencí nebo i povinností alchymistů a její jméno bylo Taputi Belatekalim a žila před, aha, tady mi vypadl ten numer, víte, numera mi to nepsalo, takže asi před 4000 lety. Tohle je vlastně klínový zápis právě o téhle alchymistce, čili tam je skutečně rukolapný důkaz o ní i s uvedením jejího jména. Tady jsem uvedla takový seznámek a pak se dostanu k těm konkrétním, takže tam je už zmíněna Marie Židovka, ale Marie Židovka je taková záhadná entita, protože se neví, jestli je to skutečně Mojžíšova sestra starší. Alchymisté považovali Bibli za jaký receptář alchymistický. Dobře, to teď nebudeme rozvadět, ale tam třeba Mojžíš, když promění hůl v hada, anebo když na prášek promění zlaté tele, to je vysloveně alchymistická operace, ale jeho sestra byla starší, takže já předpokládám, že nikoli ona se učila od něj, ale on vlastně od ní. Jenomže to možná byla zcela jiná Marie Židovka, která vůbec nebyla Židovka, ale to nevadí. Prostě ji tak nazvali. Pak Kleopatra III., která se nechala nazývat Isis jako bohyně, a ta skutečně existovala, když se podíváte na Google, pokud mi nevěříte, taky byla považována za alchymistku. Pak Kleopatra VII., Filopator, to je ta Kleopatra, kterou všichni známe, ona dokázala rozpouštět perly třeba, jo? A vlastně užívala mnoho těch esenciálních olejů i na zkrášlování, takže určitě, a jelikož se to provádělo v těch chrámech, tak určitě jako královna faraonka byla zasvěcena do těch procesů. Pak Teosebia, to byla sestra jednoho velice významného alchymistku a sama byla vědkyně alchymistka. A uvedla jsem tady jednu modernou alchymistku, stejně jako vlastně Einstein, že jo, teorii relativity a atomem, která objevila přirozenou radioaktivitu, rádium a polonium. A vlastně ten objev té radioaktivity a té umělé radioaktivity vlastně vedl k tomu, že se mohly jádra atomů proměňovat, a to byl kohosen, proměna jádra něčeho, no alchymistu, koho jiného, čili tohle je už moderná alchymistka, moderní. Tohle je Marie Židovka, které se říkalo Marie prorokyně a Zosimos, to je ten bratr, to je jedna z těch alchymistek, tak vlastně o ní psal s velkým respektem, on ji vysloveně obdivoval. A jelikož ji říkali Mojžíšova sestra, ale my nevíme, kterého Mojžíše, protože to je dost obvyklé jméno, že jo? Takže mohla žít 1400 let před naším letopočtem nebo v prvním a druhém století před naším letopočtem. A ona vlastně její zásluhou dodnes se v chemických laboratořích používají skoro úplně ty stejné přístroje. Ona třeba vyráběla alembik, to je takové to, co znáte z těch filmů, má to takový dlhý sosánek a je to baňaté a ona to začala právě dělat ze skla, aby se toho nemusela dotýkat a otevírat to. A jejím nejdůležitější vynálezem je něco, co my připisujeme Denisovi Papénovi, čili papiňák. Samozřejmě ten papiňák, jako kerot taky z Balneum Mariae, tak se mu říká mimochodem papiňáku dodnes třeba v španělském. Tohle je ta baňka, tohle je její papiňák. Jo? Takže vlastně vidíte, že
tam ve vodě, aby to bylo v té mírné teplotě, aby ten proces se neurychloval a náhodou to nevybouchlo. Pak je ta Kleopatra Chrysopeia. Ona napsala napsala víc knih, ale ty tři se zachovaly. A taky výroba zlata podle Kleopatry Chrysopeia je vlastně zlatodějná, jako kdyby. Používala koňský hnůj, protože tehdy nebyly ty termostaty a různé zahřívače. Hypatie, určitě jste viděli Agoru, že jo, ten krásný film. Ona byla v té době snad nejuznávanější vědkyní, učitelkou, byla to filozofka, matematička, astronomka, astroložka, dokonce se zabývala hudbou. Hudba s matematikou mimochodem do velice dohromady. A napsala několik děl o astronomii a 13 knih právě, to byly její komentáře k aritmetice, zkoumala Ptolemajovy tabulky, prostě jako byla to úžasná žena a taky se věnovala alchymii, ale bohužel byla brutálně zavražděna právě těma fanatickými křesťany, že jo, takže. Mimochodem, pokud si pamatujete, Karel IV., jak zbožňoval tu Kateřinu Alexandrijskou, tak ona možná ji stotožňuje právě s tou Kateřinou Alexandrijskou. Tohle je Perenelle Flamel, manželka Nikolase Flamela, ale její jméno znáte z Harryho Pottera, jenomže to nevymysleli oni, to byla skutečně žijící osoba, oba žili ve Francii. Další alchymistkou byla Anna Dánská, Mutter Anna, kterou všichni zbožňovali a vyrábala taky některé aquavit. Lorenza Serafini Feliciani, to byla manželka Kaliostrova, teda byla trošku taková, no, ale taky se účastňovala alchymistických těch transmutací. Jean Camus de Pontcarré, ta zase se stýkala s nejznámějšími muži v oblasti alchymie té doby, čili Saint-Germain, Cagliostro, Casanova dokonce. A tuhle dámu možná neznáte, nenapsala jsem tam její jméno, to je královna Kristýna, švédská královna Kristýna, která možná proto poslala švédskou armádu, aby vykradla Pražský hrad, protože tam byly poklady Rudolfa II. A možná se nadějala, že tam najdou nějaké alchymistické recepty. Tak, a tohle je Barbora Celská, císařovna, Sofie Brahe, sestra Tichona de Brahe, která byla velice úspěšná alchymistka, vědkyně, astrologička, astronomička. Tohle je Isabella Cortese, italská alchymistka, napsala knihu alchymii a to je ta Marie Mudrá, co byl ten její citát, který se vám přečetla, napsala dokonce 300 stránkovou knihu, první učebnici pro ženy, napsanou ženou. A pak ještě Kateřina Sforza, výjimečná postava italské renesance, ta celý život se věnovala alchymii. Mimochodem, zvláštní vodu, vlaštovičí vodu vyráběli v klášteře Anežky České. V jednoho večera prostě tam přišla prosebnice, polská jeptiška, která jim dala ten recept. Když Josef II. Klášter zavřel, tak jedna z nich šla jako do civilu a ta paní, u které bydlela, dostala od ní ten recept, když umírala. A pak, když se pokusil nějaký student podle toho receptu vyrobit tu vlaštovičí vodu, tak došlo k výbuchu a umřel. A kdy dochází k výbuchu? Takže nevím, jestli v Anežském klášteře se nedělaly alchymistické pokusy. Kde bylo, tam bylo a na konci je vždy zvonec. Tohle je Merlin. Merlin je považovaný taky za alchymistu, jenomže Vivienne, sestra krála Artuše a Morgany, vlastní sestra krála Artuše a nevlastní sestra Morgany, na něm vlastně vyloudila všechny jeho vědomosti. A pokud byl skutečně alchymistou, musela na něm vyloudit i poznatky z alchymie, takže Vivienne byla taky pravděpodobně alchymistkou, protože když od něj získala všechny jeho vědomosti, tak ho vlastně začarovala. O tom jsou vícere, jestli je ve skleném nějakém hrobě, nebo je zakletý v dubu, anebo v nějakém vzdušném sloupci. Ale prostě mohla být taky alchymistkou, když jim byl taky Merlin, protože když měla od něho všechny vědomosti, tak musela být taky alchymistkou. Takže zvonec, protože kovolejařství a metalurgie taky pochází z alchymie, tak končíme něčím, co z alchymie souvisí.
Mějte se, naschle.